Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight. Dneska si ukážeme další techniku z těch boxerských, z těch základních boxerských technik. Už známe přímý údery, známe háky, které jsou ze strany a ještě nám do té skládačky chybí jeden úder a to jsou zvedáky. Je to vlastně úder vedený ze spoda a to buď to na obličej, bradu a nos soupeře nebo na tělo. U zvedáků platí úplně stejné zásady jako u ostatních úderů. Musíte furt myslet na to, že je to úder celým tělem, abyste nepláceli jenom rukama, kdy v tom nemáte sílu, taháte to jenom ramenem, ale dáváte do toho celé tělo, vytáčíte patu, rameno a bok jdou dopředu a tím generujeme pořádnou sílu, tomu člověku odpálíme tu hlavu nahoru. Druhá ruka, loket u těla, ruka u hlavy a tady je opět kryje rameno. Díky tomu, že ten úder dobře vytáčím, tak já můžu došáhnout i s tím zvedákem, který je velmi jakoby ze spoda dost daleko. Předvedeme si to. Začneme s vedákem, který je vedený na obličej soupeře. Začneme zadní rukou, je trošičku jednodušší, protože to rameno je vzadu vlastně už připravený, takže je trošičku přirozenější ho dávat. Ukážeme si na tom základy, pak budeme další techniky. Tak, naznačíme si zvedák na bradu soupeře. Jak vidíte, snažím se víc ten úder ze spoda, je to pro případ, že třeba on nemá dostatečně zavřený ty ruce dohromady, jak to tam proklouzne a pak ta hlava dostane pěknou ránu. Pokud trefím bradu, je to super, taková vypínací rána. Pokud trefím nos, můžu mu jako dost nehezky vylepšit fasádu, ale co s tím, že jo? Tak, ukážeme si to na obou, aby jste to viděli z obou stran. Jdeme zadní zvedák, rameno je vepředu, druhá ruka u těla. Ukáž zadní zvedák. Jak vidíte, maličko si to nabil, ale ne tolik, aby přepadával. Díky tomu to tělo urazilo větší vzdálenost, je tam ještě větší rána. Rameno má před obličejem, aby kdyby já jsem tady zkoušel něco ze strany, netrefil jsem mu bradu, takže je relativně bezpečí. Tady ta ruka je stále přilepená. Bok je vepředu, pata zase lehce vytočená. Kdyby mířil na bradu, trefil to, asi bych nebyl úplně nadšený. Je důležité tam opravdu furt myslet na to tělo, protože pokud se budete snažit toho člověka jenom takhle jakoby nějak fackovat, nikdy neprorazíte ten kryt. Chce to opravdu přesně mířit a posílat tam celé tělo. Jsou různé varianty, jak můžete ten zvedák vést. Buď to můžete mít palec k sobě, což já třeba upřednostňuji, záleží potom samozřejmě na vaší preferenci, anebo můžete mít k sobě dlaň. Řekl bych, že když máte k sobě dlaň, můžete tam dát trošičku větší sílu z toho ramena a bicepsu, ale když máte k sobě palec, je ta ruka uší a snáš proklouzne v tom krytu. Ukážeme si ještě přední zvedák. Je to trošičku složitější, ta strana už je vepředu, je tam maličko náročnější vytvořit ten prostor, aby ta rána šla celým tělem. Můžu tam buď to nabít, anebo to pořádně vytočit, aby to bylo rychlý a zároveň silný. Ukážeme si to s obou stran. Vlastně, když já budu chtít jít kratičkej zvedák, nebudu tam chtít jít nabíjet, musím hnedka vytáčet patu. Jo? Jdeme, bam. Abych dopředu dostal rameno a bok, není tam tolik prostoru. Pokud já na to ten prostor mám, můžu to tam trošičku nabít. Nabiju si na jednu stranu, tím, že pošlu dopředu pravou stranu a bam, vytočím to. Je tam opět velká dráha toho těla, takže velký přenos váhy, velká radost soupeře, pokud to trefím. Ukážeme si ještě z druhé strany, pojď přední zvedák. Vidíte, když to jdu rychle, je to jenom takový švihnutí, pokud to hodně nabiju, bam, obrovská rána, když tam do toho ještě třeba se skloníte, když čekáte nějakou jinou techniku, může to být dost nepříjemný, že tomu člověku do toho nalítnete, ještě ho podpoříte v tom. Takže na to pozor, to sklánění celkově nedělat. I zvedáky se dají víc na tělo. Pokud ten člověk nějakým způsobem má mezeru zrovna vyprostřed toho krytu a vy nejste dostatečně daleko na to, abyste tam vedli nějaký přímý údery, který jsme už probírali, můžete si tam hezky zvednout. Je to taky slušná rána, pokud tam dáte to rameno, který musí být před váma a ten bok, bude to určitě nepříjemný. Pokud budete mít to rameno zase, budete moc blízko, nikdy do toho tu sílu nedáte. Jo, a navíc tam jste dost jakoby exponovaný pro nějaký protiútoky. Kdybyste si to chtěli zkoušet a máte k tomu parťáka, můžete opět jet lapování na dlaně. Nastaví ve výšce brady dlaně a já jedu jeden zvedák, zkontroluji, jestli jsem správně, on mi to čekne, druhý zvedá, zase on mi to čekne. Jo, takhle se můžeme hezky hop, hop, prostřídat, raz, dva, jo, jedeme, můžeme do toho přidat kroky,
a potom už můžeme ty techniky i kombinovat. Můžeme si dávat přímka, zvedák, hák, aby jsme to všechno zkoušeli na sebe navazovat. Ukážeme. Přímka, zvedák, hák. Přímka, zvedák, hák a vracím se. Dávejte pozor, abyste se nenaučili po kombinaci pustit ruce dolů. Je to častý zlozvyk, člověk má pocit, že už má vlastně hotovo, takže už nemusí, ale v tom zápase opravdu musí. Pokud se cítíte jako dost drsně, můžete si to zkoušet i přímo do živého masa. Samozřejmě na obličeji bych to úplně netestoval, mohlo by se vám stát, že třeba vás pak nevezmou do práce na pohovoru, ale na to tělo to nikdo nevidí, takže postavíme, zatneme a zkoušíme si raz, dva, můžeme prostřídat, raz, dva, můžeme prostřídat, raz, dva a tak dále, dokud jeden z těch lidí už toho nemá dost, což jsem teďka já. Co se týče úderových ploch, už jsme to trošičku probírali, snažíme se tam trefit, pokud na obličeji, tak bradu a nos. Vždycky se vyvarujte tomu, abyste trefovali čelo, protože čelo je tvrdý, můžete spíš ublížit svoji ruce než tomu člověku. Co se týče spodku, míříme na solar, mezeru mezi spodníma žebrama, anebo na samotný spodní žebra. Jsou to nejslabší místa na tom těle, dokážou člověka dost dobře vyfouknout a vy pak máte o to větší pohodu. Dneska jsme si ukázali teda třetí základní techniku boxu, to jsou ty zvedáky. Je to velmi účinná technika, dost často se k ní člověk ani nedostane, protože se bojí, že ta vzdálenost je tam moc veliká, ale není to tak. Došáhnu s tím téměř stejně daleko, jako došáhnu s přímkou. Záleží jenom na to, jaký úhel si udělám v lokti. Když bych to šel nějak jako rychle, mělo by to vypadat nějak navazovat, nebo prostě to je hodně rychle, záleží samozřejmě, jestli stínujete, spárujete, děláte nácviky a tak dále. To je asi ke zvedákům všechno. Já vám děkuji, pokud jste to dokoukali až sem. Jste praví válečníci a uvidíme se u dalšího videa. Teda tenhle staženíka mi vadí, mě se na ní potějí nohy. Jako chodidla, vole. Potějí se vám někdy chodidla, mě teďka. Mně se tak Teď už vidím, jak tam bude vole věta. Potějí se vám někdy chodidla, mě teďka, vole.